A přichází taková druhá vlna, že lidé chtějí jako od těch korporací ještě víc, nejenom aby jim prodali výrobek, který funguje, a v případě, že nefunguje, jim ho vyměnili, ale že chtějí i, aby se chovali transparentně a nepodváděli, nebyli zapojeni do nějakých korupčních jednání. Já si myslím, že spotřebitel by se měl uvědomit, že i ta firma je vlastně jakoby jeho soused, byť je trošku vzdálený. A všichni chceme, aby se i sousedi k nám chovali dobře. Takže používat zdravý selský rozum. Když uvidím, že firma podvádí, že firma uvádí třeba některé informace příliš malými písmeny, špatně čitelné, tak já ji asi nebudu úplně důvěřovat a vyberu si někoho, o kom vím, že je transparentní, kde transparentně ukazuje, jak nakládá se finančními prostředky, jak se chová třeba ke svým odběratelům, že se chová férově, že se snaží podporovat komunitu, tak já osobně určitě si radši koupím výrobky od takovéhle firmy. Sustainability is a long-term goal. Having those 9 billion people living well within the resource limits of the planet, and this is the sum of all parts of 9 billion people making decisions in companies and as consumers. And so for one, it's important to understand it's about progress and not about saying one thing is sustainable, one thing is not. It's about improving fast enough. And so there's a responsibility for companies to develop better products, communicate better, make better value propositions. I think it's about showing what everybody can do, because there's not the one sustainable detergent or the one sustainable shampoo. It's about which shampoo you take and how you use it, and that together can be more or less sustainable. Organic fair trade chocolate is probably more sustainable than conventional chocolate, but it's not a balanced diet, it's not a sustainable diet. It's more sustainable than non-fair trade, non-organic chocolate. So it's important to understand that it's about a journey and about understanding where we go and how fast we need to improve. V některých jakoby oblastech, ale nemyslím si, že se to zatím týká korupce, tak ten tlak může být přímý, ale tam je to spíš skutečně ty oblasti fair trade, využívání dětské práce a podobně, kde když prostě přijde tato informace, tak samozřejmě ta nějaká občanská kampaň může přinutit tu firmu, aby tu politiku změnila, ale občanská kampaň vlastně funguje v případě velmi jednoduchého sdělení tohle ne, nebo tohle jo, jakoby to nelze použít v nějaké komplexnější oblasti. Existují různé reportingy, existují různé zprávy, ale já osobně si myslím, že v současné době je obrovská síla sociálních médií. Takže si myslím, že tam je síla nás spotřebitelů, ale ve finále i firem, abychom o těch negativních příkladech, ale naopak o těch dobrých příkladech, protože si myslím, že obzvlášť v českém prostředí potřebujeme hodně ty pozitivní příklady, abychom o nich psali, abychom se nebáli vyjádřit a dát najevo, že se nám něco nelíbí, nebo naopak se nám něco líbí. Ve chvíli, kdy na mě všichni budou tlačit cenu a budou mi chodit na mobil nabídky od firem, kterým já ale nebudu důvěřovat, tak mi ani ty super nabídky cenové nepřesvědčí v tom, abych já si od nich to zboží koupila. In Czech Republic. We will do 150 projects currently. At the moment, we're training 150 young people, which is about 150 projects, 450 young people, about three per project. They've applied, they've been granted money. They'll spend a weekend with us doing a kind of workshop where they learn some skills, network with other young people, meet their mentor from O2, Telefonica, and start their project. A couple of young guys want to get food that's just out of date, but only by a few days, and cook a massive meal in Wenceslas Square for 1,000 people to try to get across the idea that food waste is a problem and that we don't need to throw away food if it's only slightly over its date, but it's not bad. So a great, very simple idea, but can really change people's perceptions about food waste and help change behavior. This is year three of the program. Across Europe, we will spend, and I'm quickly doing the maths in my head, we will spend about 20 million euros this year, and that's to run the program itself. And then we spend a very significant amount on top of that, and it's probably at least another 20 million euros, on giving young people the platform to communicate their ideas. Já si myslím, že nejvíc by se měli lidé uvědomit, že úplně není cesta nadávat na to, co je špatně,
ale začít konat, začít jednat jako jednotlivec. A i ty firmy, které vlastně to myslí dobře a jsou postaveny na těch základních lidských hodnotách, tak aby se spojovaly a snažili se něco měnit a dávat jasně najevo. Ono je to u těch jednotlivců účast ve volbách, dávat jasně najevo těmi prostředky, které máme, a myslím, že i třeba rozvoj občanské společnosti teď je na vzestupu a je vidět, že tohle to si začínají lidé uvědomovat.